Městská část Praha 10 se nachází v samém středu hlavního města Prahy. Do místní agendy 21 se městská část zapojila v roce 2013 a postupně dosáhla v roce 2021 až na kategorii B. Experti na jednotlivé oblasti vyhodnotili práci úřadu v auditech v 11 komplexních tématech a pro městskou část vypracovali doporučení na další zlepšování v udržitelném rozvoji. Městská část uspěla ve všech 11 hodnocených oblastech a má ambici posunout se v místní agendě 21 do nejvyšší kategorie A. Praha 10 patří k progresivním městským částem, které se snaží maximálně vycházet vstříc svým občanům. Důkazem toho je, že se městská část Praha 10 umístila na prvním místě v prestižní soutěži Přívětivý městský úřad v rámci Prahy. Praha 10 navíc se umístila i na předních místech mezinárodní soutěži uplatnění inovací ve svých postupech. Tyto úspěchy, které nás těší, jsou pro nás velkým závazkem do budoucnosti. Městská část Praha 10 se soustředí na řízení svěřených agend systémově a s účastí občanů. V roce 2020 například schválila strategický plán udržitelného rozvoje, který s občany zpracovala participativně. Městská část dokonce zřídila výkonné oddělení strategického rozvoje a participace. Úřad aktivně rozvíjí komunikaci s místními podnikateli a firmami, pro které organizuje pravidelná setkání. Jako výjimečné lze také označit funkci koordinátorů sousedských aktivit, kteří síťují místní aktéry a spolky. Naše městská část připravila před 4 lety v úzké spolupráci s veřejností svůj plán trvalého udržitelného rozvoje. Nechceme ale zaspat dobu a v příštím roce nás čeká pro jeho druhou polovinu platnosti aktualizace a zároveň se chceme ucházet v rámci mezinárodního hodnocení místní agendy 21 o nejvyšší kategorii A. V tom by nám měly pomoct nejenom průběžné akční plány, ale také náš takzvaný plán zlepšování zdravého města, který připravujeme na radnici v úzké spolupráci ve vedení městské části. V plánu zlepšování se soustředíme na úspěšné předcházení vzniku odpadů, posilování kulturní identity jinak naší rozmanité městské části, k diskuzi s aktéry rozvoje území a zapojování veřejnosti do úprav veřejných prostranstvích a parkových ploch. Ačkoliv je městská část velmi rozmanitá, nepostrádá dostatek zeleně, o kterou se snaží kvalitně pečovat. Aktivní přístup uplatňuje městská část také při předcházení vzniku odpadů, kdy jde často nad rámec systému zavedeného hlavním městem Prahou. Vyzdvihnout je třeba také dokumenty v oblasti územního rozvoje, dlouhodobý generel veřejných prostranství a unikátní metodiku spoluúčasti privátního sektoru na veřejných výdajích, kterou zavedla po spolupráci s akademickým sektorem jako jedna z prvních městských částí v Praze. Praha 10 se aktivně zapojuje do posuzování velkých záměrů na životní prostředí a veřejné zdraví obyvatel městské části. Praha 10 je pro mne dobrým příkladem toho, jak se podařilo skloubit dlouholeté zkušenosti s procesním řízením a normou ISO 9001 a strategickým řízením. Plán udržitelného rozvoje městské části byl zpracováván nadstandardně participativně. A co je třeba ocenit, i po schválení je živým dokumentem, který zastřešuje dílčí strategie městské části a s tím dokumentem se skutečně pracuje. A aby to bylo možné, tak je třeba ocenit odbornou pracovní skupinu, která na úrovni městské části pracuje a kde kromě politického vedení jsou zastoupeni také vedení jednotlivých odborů, které jsou odpovědny za ty dílčí strategie. Stejně tak důležité je speciální oddělení pro strategické řízení a participaci, které poskytuje vlastně to odborné organizační technické zázemí tomuto procesu. Je zde opravdu nadstandardní používání různých nástrojů, jak komunikovat s veřejností, získávat zpětnou vazbu. A to je něco, co k místní agendě 21 patří a Praha 10 může být v tomto tím pozitivním příkladem. Městská část Praha 10 se rozvíjí dle principů udržitelného rozvoje. V mnoha ohledech se rozvíjí i nad rámec povinné spolupráce s hlavním městem Prahou, propojuje jednotlivé agendy úřadu a nebojí se zkoušet nové postupy a řešení ve prospěch kvality života obyvatel na Praze 10.